To je teda toto taky teda, no. To se ani... Vyháš mu to ven, ať se to naučí, tak mu to nahromadu. Vyháš mu to, ať se to naučí, že to takhle nemá být. A je to. No, ja ťa už natáčam. Fera nebyl na vojně totiž. Bol? Byl? Tak dlouho. Chlapi, 27 dní. skúste to niekto popisovať. Však já budu o tom mluvit. Dobre. Prvním předpokladem úspěchu k zbalení expedičního auta všech batohů, aby se všichni vlezli, je ten, že ty zavazadla budou všechny úhledně zpracované. To znamená, že batoh bude vypadat tak, že je úplně co nejzhuštěnější a nebudou na něm vyset žádné hrnečky, lžičky, baterky a různé pičoviny, jo. Takže vybereme z těchto a dáme to dovnitřku, jo. Můžu? Můžu. Máš tam nějaké slipy postrané? Ne. Dobrý. Trefa. Jo, aby, je to z důvodu toho, aby nezachytávali o jiné úhledně zbalené batohy. To znamená, že to naspěje všechno do báglu, trošku to naformovat, tak aby se to dalo dobře stláčet. Pokud máme batoh plný tak, že kapsu nestrčíme dovnitř, tak udáme nahoru a stáhneme. Pokud je tam místo, tak tu vrchní kapsu vrazíme dovnitř. Jo, aby jsme zamezili, aby jsme měli jakoby úhledný a postahujeme co nejlíp, jo. Veškeré šňůrky, které se stahují, se rvou dovnitř. To je vrchní část batohu. Samozřejmě ne... To ještě taky vodečka chybila. Další část je, prohlídneme si všechny popruhy a začneme je stahovat. Proje tam má jen tak. Jestli od vrchu nebo ze spodu, je to jedno, ale začíná se, jo, vždycky uchytíme, pravá, levá, pravou rukou chytíme, tohle z toho levou chytíme popružek, přechytíme. Chlapi, zmiznite, robíte mi tieň. Natáhneme, přidržíme levou rukou batoh a stáhneme. Nemusíme to tahovat, tak aby jsme si nerozbili vevnitřku skleničky na víno. Jo, otočíme druhou stranu a jedeme ten samý systém, jo. Takže zase systém přeúchytů ruk. Ruka stáhnout, popružek, Poprosil by som vysvetliť pracku. Pracku? To je to, čo teraz preťahuješ cez to. To je přeska, ne pracka. Přeska. Stlačit, dotáhnout. Jdeme dopředu, tady nemáme žádný, vždycky to, a furt to formujeme, jo. Teď vidíme, že tady má nějaký napůj, které určitě půjdou takhle, že? To znamená, že musíme z vrchu zebrat nějaký pičery. Jo, to patří k té kapse, jo. Takže strčíme tak, aby to nezavazelo, se někam. Aby to nezachytávalo, jo. A jdeme na zadní část, jo. Nejdůležitější část věcí. První vezmeme, postahujeme vrchní části popruhů na maximum, potom dotahovací provázky na maximum, pokud to jde. Stahujeme tak, aby nic nezavazilo. Popruh, který takhle plandá, otočíme a zepneme ho z druhé strany. To mám Některými to marné vysvětlovat to nejvíc. Ale aby se nám to možná lepší dotahovalo, tak to otočíme tak, aby se to jakoby dotáhlo. A stavujeme tak, aby se nepraskly popruhy. Další, tady nějaký pičovský popruh, tady písří, vole, to nevím, jak tam patří, tak ho zastrčíme, tak vyzavezel. Všechny popruhy zastrkáme tak, aby byly prostě ideálně schované, jo? A furt se maká, vole, furt se maká. Tak. A pokud máme tady tohle, tak zkusíme ještě tu vrchní část maličko stáhnout jiným způsobem, to znamená, že to zase povolíme. Že máme dva dotahováky, tak to strčíme až pod ten druhý dotahovák, jo? A potom máme kladívko. stáhneme tak a popruh zase někam schováme. Tak, kluci. Hotovo. Môžeš to rozbaliť? Môžeš to rozbaliť? Kdyby To máš Malborky. Dobrý, to jsem potřeboval. A pokud s tebou nejedeš poprvé, tak už víš, jak má správný batoh vypadá. Tony? No, výborně. Dobrý. Tak Čurka mohla byť na začiatku a máme po probléme. Ale já to tady zasukuju a mrdá na to. Je na to. To vypadá na Pavlíka.